Vítejte u dalšího dílu Hearthstoneu. Je před námi další aréna. Za měsíce se na žebříček vůbec nedostane. A bude to znova zlodějka, protože se s ní docela dařilo. Jedni dvě karty jsou celku jednoznačná volba. Tady si člověk může trochu vybírat. Nevím, jestli sprint je nejlepší. Možná jo, asi hned jeden sprint. Léčitelé. Vezmu si Wolfridera. Ojajaj. Dvakrát giganti a jedna sabotáž. Sabotáž je dobrá věc. Giganti jsou taky dobrá věc. Vezmu si sabotáž, protože žádný kouzlo zatím nemám. Zombie. Asi golem bude nejlepší. Backstep. Backstep je příliš dobrý na to, abych si ho nevzal. Tady jsou trošku podivné věci. Asi nejméně špatná je Pinsight Summoner. Undercity Orient, dobrý. Ach jo. No, tak ještě jednoho léčitele. Na Vistarej by se mohlo hodit. Kdybych si bych vzal toho. Jo. Giganta a ne sabotáž, tak bych se teď vzal Assassinate, ale vezmu si kvůli tomu Spiteful Smith. No, s dvojkama jsme na tom zatím docela špatně. Abusive Sergeant byl dobrý, ale vezmu si teda Raptora, tady si vezmu Pitfightera, Deadly Poison. No. Toho Quadira si asi nevím, Raidera. Tyhle ty dvě mě trošku lákají. Zatím to vezmu si ještě jednoho Raptora a Thailand máme tři pěkné karty. Která z nich je nejlepší? Tyhle ty už po jedný mám, já si vezmu tu dvojku. Koudo a zase tři pěkné karty v tenhle moment. Se čtyřkama jsme na tom bídni, nemáme žádnou hratelnou čtyřku. No tohle ještě horší snad. Teď jsem teda vážně nerozhodnej. Se Coldblood obětovat na to kartu. Asi nejsem úplně jistý. No dobře, budeme teda zaměřovat na zbraně, jak to tak vypadá. Nic jiného nám nezbyde. Tři špatné karty. Ještě jsem si vzal ten sprint. Asi ještě radar to budu muset vejít. V tomhle případě teda Kraken. Vypadá to, že tohle ten balík nebude moc rychlej. Co mě láká ten medic, a to hlavně kvůli tomu, že čtyřky žádný skoro nemám. A asi se budu muset léčit. Tohle vypadá, že to nebude rychlej balík, vážně ne. Preparation, asi bude lepší grant. Myslím, že no. Tak si to tady importujeme. Uložíme. A můžeme vyrazit. Backstep, dvakrát jedli poison. Tadyhle je ta aspirant na zombie. Budu doktor, opravdu dva zombie. Valira versus Gul'dan. Your soul shall be mine.
A bych si optimisticky tipnul, že toho ghoula nebudeme potřebovat. A nevyserejt. Já budu doufat, že mi přijde nějaká z těch jedniček, protože... Ajajaj. I don't have enough mana. Škoda, no. Kombo, kombo, kombo. Tref se, tref se, je to hodně důležitý. Netrefil se. Bylo to tak důležitý, teď budu muset použít díku, jak to tak vypadá. Tak bych býval mohl použít pince i summonera, byli bychom na tom líp. Tohle mi dává určitý možnosti. Ne úplně všechny, který bych chtěl. Backstep a díka. Co se na to dá říct? Možná. Tohle můžu využít tu jedničku. Kdyby se to bývalo minulý kolo trefilo, by to bylo výborný. Ale jo, počkej, to... So many options. Která dělá to? Here we go. Dopadne to tímhle nepříjemným způsobem. Příští kolo, nemám pořád něco hrát, asi novou díku, ale to je škoda trochu. Ajajaj. No nic, nejde to, nejde. Akorát jsme vyplnili docela celý manu, to je pěkné. A získat oproti Warlockovi náskok v kartách není nic zářného. On to může dohnat, když má do života. Vystarejt. Asi to bude nutný, jo. Pokud nechci ztratit, pokud chci dobře využít manu, nechci ztratit moc karet. Je to jedna za jedna, moje rychlá, ničeho pomalý, to je trošku špatný. Výborně, výborně. Já ho vezmu teda... Budu chamtivé, jestli má Hellfire, nebudu mít radost. Here we go. Coming through. Jde trošku riskantně. No, tak teď se rozhodne. Škoda. To je škoda. Sabotáž. Já myslím, že se to vyplatí. Vyplatí to vám své dobrý karty. Ale co se dá dělat? On to vypadá, že mele z posledního. Uděláme to. Tady nevychází mana. Co
tam máme, co by nás ještě zachránilo. Druhý je Viscerate. Pomůže mu to, že pořád má šanci, nemá. Morský kraken, jsme měli zbraně. Ještě nám tam nezbylo moc rychlej věcí. No, tak byl tu Warlock. A ten teďko nemá moc štěstí. Pravda je, že tenhle ten zloděj taky není moc silný. Nedostali jsme žádný z těch silnějších turnajových karet, Mukaníra, Pandu. Dostali jsme tady toho juniora agenta. Valira versus Rexa. Let the hunt begin. Center City Alliant. Zajímá se, jestli by se vyplatilo držet toho Dark Iron Skalkera, ale asi ne. Ale budu doufat, že se dostanu na plochu. Ještě Bloodfen Raptor pro další kolo, to vypadá docela dobře. Akorát to množství těch jedniček je docela velký. V tomhle tom balíku. Naštěstí by to mohl sprint minimovat. To ztrátí. Oh, King's Elec. No vidíš. Měníme to. Asi tam nic jiného nezbývá. Měníme to. Chtělo by to ale získat nějaký náskok. Možná se nám to povede díky tomuhle z tomu. No, že by se nám to mohl povíst. Třeba dostaneme dvě karty za jednu. Za jednu naši plus samozřejmě trocha života, ale to nevadí. Zatím to nevadí. A docela dobře. Můžu zahrát Yetiho. Kdyby zahrál něco. Tak myš, ne, ale jo, výborně. To vypadá velmi dobře. A trošku měníme plány, co se zrovna stalo, i když... Ale musím použít Yetiho, to je jednoznačně. O, nemusel jsem, ale... Ale chtěl jsem. Tu dýku si furt nechávám, jo. On má zbraň, já mám zbraň. On má hodně karet a pěknýho tygra. To vypadá Time Rewinder. Je k něčemu. No dobrá, snad nebude mít vypuštění psů. My bez karet potřebujeme sprint. No, to je pěkná dvojka. V tom jsem naprosto spokojený. Tak co, máš psy nebo nemáš? 4 psy by se mnou zamávaly. Ještě víc by se mnou zamávalo, kdyby měl 2x vypuštění psů.
Georgiana. What you want? Oh, je. My shield for Argon. Za dva, to je škoda. To je škoda. Budu se obětovat něco svýho, nejspíš tady mýho shielded minimota. Weapons ready. Here we go. Co teď? Cházejí mi karty. Výměna, tohle určitě bude zájem, to je jednoznačně. Nebo to, jestli měnit nebo neměnit. 12. Jak by se mi mohl vymstít. Pěkným tajemstvím nebo tak něčím. 489, no smrtící úder furt máme. No vypadá to, že jsme vyhráli. Jako celé vysere. Smrtící úder furt máme, můžeme si dokonce vybrat, jakým způsobem to uděláme. Nebudem tady trénovat. Nejlepším způsobem. Od tím se nám jakž tak daří, ale proti nám nestály žádný silný hrdinové, žádný mák, žádný palády, žádný další zloděj. Ani šaman tam nebyl. Šaman není zase tak dobrý. Valera versus Jaina. Jak se zdá, pokud nedostane dva golemy. Jeden první. Tohle je kombo karta, to je taky kombo karta. Škoda. Jednička. Nevhodná jednička. A už je proti nám mák. Tuším prohru. Má ten kraken, ten tady bude sedět asi hodně dlouho. Doufejme, že se vůbec ty okola dočkáme. Je to tu. Tohle je vlastně dobrá jednička, co jsem hrál. Já jsem myslel, že to je ten posilovač. Platilo se to. Možná jo. Já bych se nerad zmrazil. Škoda. No je to. Není to dobrá zombie, jenom. To mu dá říct. Takže zase nám docházejí karty. Máme jedinou hratelnou kartu a pak už nic. A padná zásobí, tak to je výborný. Nevhodný množství many. No dobře, mohu možná zpomalit, zase obětovat backstep. To je nějaká, který mi se nepodařilo posílit.
To je... Tohle by mohlo být dobrý výhledově. Škoda. No, tam mi... Vážně zabiješ tohodle? Toho teda... No, on mi zlevňoval příšery, to je pravda. Množství karek, který má v ruce, mě vůbec netěší. Funnel cakes! Get your funnel cakes here! Jde se léčit. Tři, jo, no, nevím jak udělat. No, no, dobře. Možná nakonec dostaneme, když radost z toho mít nebudu. Blíží se nám flamestrikeový kolo. My jsme na flamestrike náchylný. Jo, dvakrát. Ne, hele, to vypadá zajímavě, ale ne dostatečně zajímavě. Má ten flame strike, tak... No, že nevím. Here we go. Of course. Hmm, to rozhodně nebude. A co jsem udělat, jako tohle ten Skalker, toho bylo nutný hrát. Bych spotřebovala příliš mnoho bodnutí. Třeba bych nějaký... Do toho, aniž do toho. No, že to šlo. Já nutně potřebuji, aby se ten Flame Jaguar trefil sem. Behind you. It's getting hot in here. Dobrý. Here we go. Takhle to je na ty karty. Jakž tak dohnali, se mě zdá. Máme tři na ploše, jednu v ruce, má teda pět v ruce. Pokud nemá flamestrike, pokud má flamestrike, tak jsme to nedohnali. A možná, že by ho už dal minulý kola. Mně přijde, že na to byla docela hodná doba. Deadly poison. Deadly poison je špatný. Protože na něj nemám manu. Behind you. A kde ty ješ? Jsem kde tady v příštím kole. Konečně nějaký zautočíme. Pořád má víc života než my. Ať se to brzo změní. Sprint by to chtělo. Nebo Grand Crusader, to by taky byl. Ten by taky byl dobrý. No, to asi mě... Jo, podmrazí, že? O sakra. To je opravdu smůla tohle, no. Co se k tomu dá říct? Musím nechat na kombo.
Náš kraken umře kvůli. No, to vypadalo dobře, to je to prd. I am freed from the curse. Stále kruzíte proti mágovi, nic moc. Co by mě mohlo zachránit? Nevím. Neví, co by mě mohlo zachránit. Nevím, nic nevím. Musím to odehrát všechno, no. Neefektivně. Co ještě jedno? No, no, to dopadne špatně. Bez karet, tak to má výhodu. Bere teďko 10. No, no tak to je odepsaný ten dům. No, no. Well played. Well played. You're in trouble now. Join or die. Here we go. Doomsayer, Doomsayer, Shredder. Říkáš, že Shredder je dobrý. Jak by to vypadalo úplně jinak, kdybychom měli kraken, na který by mohl zařádit. No, je to docela dobrý karty, ty zbylý, ale myslím, že s tím krakenem bychom už vyhráli. Ještě k tomu, kdyby z toho Shreddera vypadlo něco úplně. No nic, no někdy má člověk štěstí, někdy ne. Tak zase příště.